Chelčice na Strakonicku se staly vesnicí roku 2013 v jižních Čechách. Hodnotící komise navštívila celkem 36 obcí. Komise ocenila mimo jiné zachování venkovského způsobu života, spolkové vyžití, ale třeba i citlivou rekonstrukci bývalé farní sýpky, terapeutickou dílnu pro zdravotně postižené či projekt zaměřený na efektivnější nakládání s odpady. Na Vysočině letos o titul vesnice roku bojovalo 28 obcí a desetičlennou porotu nejvíce oslovila obec Jámy na Žďársku, která má bohatý společenský život. V obci se každoročně konají všední i nevšední setkání, třeba při sousedských posezeních nebo na cestě kolem světa.